Regionální fotbalová akademie Ústeckého kraje pořádá každoročně Den otevřených dveří. Ten bývá spojen i s náborem nových akademiků. V roce 2019 bylo vytipováno 34 žáků kategorie U14 z celého regionu, kteří by se od nového školního roku mohli stát novými frekventanty. Chlapci absolvovali dopolední a odpolední trénink, mezitím oběd a vědomostní a psychologické testy na základní škole Edisonova. Na střední škole stavební a strojní, v jejímž internátu frekventanti během týdne bydlí, pak proběhla podvečerní prezentace pro rodiče, aby se co nejlépe seznámili s principy akademie a jejím fungováním. Postarali se o to šéftrenér Tomáš Heidenreich, ale také psycholožka a výživový poradce. A je to z toho důvodu, že chceme vychovat zejména komplexní lidi do života. Podobných akademií je v republice 8 a právě v Ústeckém kraji dokonale funguje propojení fotbalové asociace České republiky, města Teplice a kraje. To pochválil i ředitel a patron akademií a legendární záložník, který byl v Teplicích také přítomen. Tady opravdu ten trojúhelník fotbalová asociace Ústecký kraj a město Teplice funguje naprosto parádně a bez jakýchkoliv problémů. Naopak i město se snaží furt nám zlepšovat podmínky, kraj, jak bychom, takže musím upřímně říct, kdyby to šlo všude jako tady, tak bychom byli opravdu spokojeni. Město poskytuje zázemí pro tréninky a výuku, kraj zase zajišťuje internát pro malé fotbalisty a další servis. Konec konců ne každý kraj se totiž může pochlubit tím, že má vlastní fotbalovou akademii. Když s tím nápadem z Fačru přišli, tak jsem byl okamžitě pro. Protože pokud chceme nejenom v kraji, aby byl kvalitní fotbal, ale aby kvalitní reprezentace byla, tak se musí začít u těch nejmenších. A tady si myslím, že ty kluci mají tu výhodu, že mají kvalitní trénink během týdne, samozřejmě i školu kvalitní. A potom na tu sobotu, neděli, když odjíždí domů, takže můžou se hrát ty zápasy za svoje družstva, kde jsou registrovaní. Takže neztratí kontakt s tím svým manšaftem a na druhou stranu mají přípravu, kterou možná ty jejich spoluhráči mohou závidět. Město Teplice vzalo nápad na zřízení akademie také okamžitě za vlastní. A nejen, že ho bere za prestižní, ale cítí i odpovědnost, která z toho vyplývá. Já jsem moc rád, že ta spolupráce funguje, že máme tu čest, že fotbalová akademie sídlí právě tady v Teplicích. A my se společně snažíme teď o, řekněme, ještě další posun v té vzájemné spolupráci. Snažíme se vytvářet infrastrukturu tak, aby tady v Teplicích byli vychováváni nejlepší fotbalisté. A že nejde jen o slova, dokazuje i realizace konkrétní investice ze strany Teplic, a to ocenil i patron fotbalových akademií. Město třeba teď se snaží a realizuje umělou trávu přímo v areálu školy, která bude k využití naší akademii, takže kluci nebudou muset nikam docházet, v podstatě i tělocviky budou moct trávit na fotbalovém hřišti a to je prostě paráda, takové by to mělo být a mě nezbývá, než se dosti za to poděkovat. Hřiště s umělou trávou bude dokončeno ještě v letošním roce a kvalita fungování akademie půjde opět výš. A tak za všechny rodiče ještě názor jedné z maminek talentovaného malého fotbalisty, kterou projekt akademie velmi zaujal. Určitě vidím, že on je dobře postaráno, to nám teď jakože bylo odprezentováno a naše dítě to chce, takže my ho v tom budeme podporovat. Regionální fotbalová akademie Ústeckého kraje úspěšně pracuje už třetí rok a je nutné dodat, že její fungování má vzestupnou tendenci.